Ježíš Maria. Já jsem tě chytla. Tak to jsi taky asi psal, ne? To ještě nikdy neviděla? Nevím, jak to vypadá. Ty jsi to ještě neviděla? Nebo jak on nám... vypadá? No to nenapovídej, kreslí. Napovídáš? Tak opičky. Tak to musíš obsat. Obsat tím kreslením. Chceš Google? Já ani nevím přesně, jako kdo to je. Ne, tak máme bod. Debil. Ne, ani nevím, vůbec nevím. A co to je? Co to je napsané? Nemůžeš si nakreslit, když to zdáváš, tak to řekl. Ty nemůžeš nakreslit, ne. Tak zkus, no. Zkus, treba zkusit, no. Prostě buď to uhádně na obrně. Kurde, se jí vypadá blbě jak ta vrána. Tak jo, no. Chavka se teď pito. Jo. Jdu vrás. Chavkač. Jaké rohy? Ne. Tak půl. Já nevím, já vůbec nevím. Dobré, nemluv, kreslí. Kreslí, no, oko. Pankáč? Indian. Ready. Apač. Vinetu. Šamán. Džamán. Džamán. Něco s vlasama? Dredy. Indian, ne to je. Debil, vůbec. Ganja mám nějaký. Sam Hawkins. Zkoušejte ještě. A jde dobře? Já jako myslím, že jo, já to je, protože ani nevím, jak jako, to... No. Zvíře věc bylo jenom, ne? A ne člověk. Vinetu. Možná, že to je nějaké zvíře, já nevím, jako jo. Já jsem říkal Vinetu. Je to zvíře? Já nevím. Indianek. Zakusil. Ale a to vypadá jako obličej někoho, ne? No, já jsem si myslela, že to bylo jako patří těm Indianům, jo, ale možná to říkám špatně. Kojot, jako, co to je? To je pes. Pes. Takže to bylo... Ne, já fakt nevím, co to je kojot, jako, jo. Víte? Já jsem si myslela, že je to nějaký... No, to by mi chtělo znamenat. A ty víš, že vypadá kojot? Já jsem si myslela, že to patří... Já jsem si myslela, že to patří k Indianům, jakože kojot. Ne, fakt nevím, co to je kojot. No, počkej, počkej, počkej. Vidíme bokem nějak. Co? Kolečko, druhé kolečko. Vlak, ty auto. Kamion. Autobus. Jo. Hej, my jsme zohraný, jsme zohraný. No, ještě se doma domů. Jo, tohle řekne, že auto, že? Oni se doma domů balí, kdo co bude psát, no. To má. Že ti rojstek máš? Jo. Nechal jsem to jako vidusí, jo. Jo, taky to autobus, no, to by tě i máte. Tady je úplně celá místa. To je úplně taky spájela pusu před chvilkou na to. Já bych to už možná i vypla, ty hořáky tam. Čára, druhá čára. Ryba, vle ryba. Kapr, sos, kapr, žralok. Sumec. Vel ryba. Já jsem nezapomněl, co to bylo. Jak jste to říkali? Vel ryba, struh, kapr. Struh se sumec. Ženka, límceň. Jeseter. Šupina. Mečo. Plouter. Se mi tady nepovedlo. Žralok. Delfín. Štika. Kapr. Pilou. Plejtva. No. Štika? Máš jim to se dokreslí, no. Kapr. Sandát, plejtva. Sandát. To pankáč. Štika to je. Štika to jo. Ryba pankáč. Dokončuje dílo jenom. Takže je ta štika, jo? Píraňa. Štika. Dotkne se břeťa? Jo, vypíšete. Jo, jo. Asi já jsem chtěla mě něco. Nebudu to asi vypnout, protože mě to vypíná, neříkala na hlavu, to je vypno. Na žikolo to mít? Auto. Skateboard. Kolbiška! Jsem ti říkala, že budu dělat kolo běžet. Peťa? Já už jsem byl? Ty jsi kreslil? Ale ty jsi kreslil jednou, ne? Asi jo. Ještě jednou. Koule. Zarek. Pesár. To už tu bylo jednou. Penis. Chamovod.
Teda, penis. Souloš. Tady tak opač. Erekce. Ano. To má, ne? Na baterky, ne? Za minus. Vibrátor. Elektrika. No, to se zdivilo. Napsal tu... Neumí na to svoje, tak to asi nenamaluje ani hovno. To je vlastně jedno, jak to namaluje. No, to není tak jedno. Kolečko, oválek. Hrnec. Bábovka. Sud. Polívka. To je nějaký bazek? Pěna. Jo? A? Wow. V tom autobusu. Autobus. Čtvereček? No. To byl rychlej dům. Škoda, že jsi to nedělala jedním pánem. Žere jenom a komentář. Ty jo, on čekejte mě, já jsem se jenom opřítkoval. Au. No, já taky. To jenom bych věděl, to zhruba už ne. Počkej, ale to můžu přečíst. To by asi moje, když to můžu přečíst. Já jsem... Jako to je docela velké, ale jako... Než rozumíte, ale pro mě. To může to nakreslit menším. Posvít. Veď ho to nemůžu čít. Co to je. Já můžu, to je moje. To jako je? No, jak to může slušně, to je potichu. Tak už to tam. Pojď mi to netočil do píče. Ten papír bychom si měli vzít do kanceláře. Tvrček, vole, vří, vole. Co to je, vole? To je piču, ne? No, tak to ukaž ty, debile. Do toho čuráku to nevím. Čuráku udělat nohy, tak... Chodit si do oláčka. Šprcka. Vagina. Pitka. Vagina. Plus minus. Umělá vagina, no? Co? Co? Besar. To je to. Ale jinak řečeno. No. Pracipana. Dračí prdel. To je ta umělá vagina, ne? Dračí prdel. No, až to jmenuje, ale. Je to ono fakt? Vagina na baterky. Umělá pitka. Ohřívač kokotu. To je honička kokotu, ty chuju. Tak je to ten ohřívač, nebo ne? Není. Někdo svět na vagina. Nějaký ohřívač. Musíte to říct přesně. Plně přesně, jo. To je pánové. Vyprační kundel kokot. Kdo to psal? Ukažte představivost. Musel to někdo psát, ne? To je vaginu. Veď, jak to není. Aha. Masturbační vagina. A má to být vagina vůbec? Honici vagina. To je za druhým metou vrátky. Ty samohon. Pozor. Dokreslí to. Do si právě z dopiskovny. Domácí vagina. Obecná. Okenní vagina. Břížová vagina. Skleněná vagina. Plastová. To je už blízko? Domácí. Vakuová. Jo! Hovno. A co to byla pravda? Vakuová vagina. To největší hovado to poznalo, to je jasné. Mě je zajímavé, kdo to psal. Kdo, vole? Jo, kokocky, tak to je jasné. To
To doma používáš, že, Peťa? Už jest, ne? To bylo zapotila trošku. A to bude nejmý pen. To ani nepoznám. No jo. To je velký pen, když to nepoznám. Prdel. Hovno, anální otvor. Anální kolí. A to psal kdo? No kdo asi? To je kdo má asi malou sexu, ne? Já ne. To se divím. To ne? Nebo Peťa? Peťa, ne? Na pojď, pojď, kluku. Kolečko. Filska. Zajíc. Mickey Mouse. Koala. Panda. Smiley z ušima. Bůhnoček. To bude jelen z to je Bobík ze čtyřlístku. To je veverka. Smiley. Mravené srdce. To je ten, ne? Nějaký. To je plichta, ne? To je bloďák, vole. Jo? Počkej, ale to nevidíme. Tak nemusíte. Protože se viděli mě. To je ještě druhá postavička tady bude asi k tomu. Já nevím. To je Bob a Bob. Jo a hele. To má džr. Co to kurva, přes tebe nevím. Čas kvečí. Počkej, máš, mezi tím máš penis, vole, tak to je někdo blíž. A víš, máš to kámo penis. On je nějaký rozkuřovač. Nevím. Nosák, nosák. Krtek, dělej. Krtek. Tak si něco namaluj, ne? Nebuď měkký. To žere třeba, nebo... Už má na do... Už má víc noh? Potkan. Krysa. Buzera. Co to je? To je jasný loh. Nějaký smutovaný slon. Smutovaný. Taký chobot. Je prostě je to vlastičák. To tam... je ta želva, ne? Hej, co to je dídlo? A to bude... Jak? Dídlo. To zase nevím, co to je. To bude bača, co jebe tu ovce, ne? Dídlo? No. Nebo to bydlo spíš? Bydlo? Dídlo. Dídlo nevím, co je. Kdo to psal? Kdo to napsal? To jsem nepsal, já vím ještě. Nevím, jsme to všichni. To zase dídlo? Já už jsem odešel. Četl jsi to dobře? Otoč ten papírek, nebo že to zůru normálně. Ale víš co, otoč se, vidíme i my. Já si to budu krásný, když sám. Nevidíme jenom ty záda, ty vole. Ej, tak tohle kusím tady. Jídlo po zpátku. To jsou samé, ne? Tak. Tak je ďábel, ne? Já nevím, krásný. Diablo. Diablo. Diablo, čert, Diablo, ne jako. Ne. Diablo? Co to tam máš, myslím tě? Co to máš? A počkej, co tam je napsané na tom? Co tam je napsané? Pes. Ty jsi čítal toho z té druhé strany, co? Ne, to nemám to. A ty jsi za to mi ukončil, že je plný papír. Vem si tam čistý, tam je talířů. Jo, jsou tam ještě? Myslím, že jo. Místičky, talíře, taťko. Čekaj, to vecpe. To co víc platná? Byla ty konferenček, ty běh, ty jde otočit. Skala. Koblík. Hovno. Želva. Plameňák. Lachta. Čáp. Čáp. Olavka. Sněhulák. Ravenec. Husinka. Stonožka. Ferda mravenec. Sosák. Larva nějaká. Termit. Komár. Komár. Pravenečník. Jo.
Ty jsi to taky sosák na tom. Mě pravé nečík složili z článku. Ten druhý nečík jsou nejmenější. Do dnes kreslí. Do dnes kreslí. Ježišmarja, ani bych kreslil. Ty zrčíka neumíš? To mi neví, kudy tudy vede cesta, to ne. Bude zase nějaký šurek. Nevidím přes ruku. No tak malé. Peruška, včela. Včela, komár. Komár? Co to je? Tady jsem měl nakreslit. Sosák. To je se kolím, že? Já už mám adepta, jestli se ve hra ještě jednou to napíšu, ty vole. To se vědají, co to... Už asi ne, to chci prozbát. Že čo? Se vsaď. Já se kleslí harfa. Harfa! Začínám pevně. Zase nožičky. Co to je? Ufo, ufo. Nožičky Jelena. Klíše. To je ocas, alebo... Co je předek a co je zadek? Ocas. Ocas je vždycky vzadu. Kočka. Zebra. Žela. Tyrannosaurus. Žáva, krokodil. Nemá tu hubu nějak naopak? Krokodil. Tygr. Zuby. Hroch. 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 Jasný hroch. Jsi mi dělal hrota?